Ahoj, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem se rozhodla, že trošku procvičíme bubáky, protože jsme to hodně dlouho nedělali. Tak se podívejte na naše zájemce o cvičení. Asi bude potřeba. Ahoj, tady Eva. Dneska jsem si pro vás připravila takové cvičení ze země, aby se vaši koníci moc nebáli věcí, takové otrkávání. Vím, že se nikomu moc nechce nic dělat v tomhle počasí, tak si myslím, že není od věci se vašim koníkům i přesto věnovat a udělat s nimi prostě takových pár blbůstek, třeba jenom ze země. Takové věci, na které nemáte normálně čas, protože strašně trénujete, a já si myslím, že to občas může být i pro dobrou věc. Ač to nevypadá, tak je to velice důležitý vašeho koníka v tomto směru vzdělávat, protože pak, když někam přijedete a je tam někde nějaký billboard, tak jsou z toho úplně vyřízení. A čím dřív se koník tohle naučí, čím dřív se desensitizuje, tím příjemnější to pro vás bude v budoucnosti, protože pokud vaši koníček zůstane v divokém módu a pak se toho lekne, tak to asi nebude nic moc příjemného, protože většina drezurních koní se hodně bojí a je to právě důležitá součást jejich tréninku, že trénujeme ať už ze země, posléze ze sedla, s různými prvky okolo jízdárny, protože když budete mít na jízdárně furt jenom písek, maximálně opoutek, a pak přijdete do jiného prostředí a budou tam kytičky, květináče, jiný písmenka, tohleto, tamhleto, tak se budete divit, že najednou nebudete schopni jít po stěně, protože váš kůň se toho bojí. Takže určitě je to dobré cvičení a doporučila bych ho každému. Rozhodně vyžaduje to čas, u nějakého koně míň, u nějakého koně víc. Jo, máme různý koně a myslím si, že když na tom zapracujete, tak každý kůň je schopen se trošku okoukat. Neříkám, že v pár případech to nejde úplně, ale aspoň do určitý míry se to zvládnout dá a můžete mít docela příjemný poježdění. Je to to samé, jako když budete chodit furt na jízdánu, nebo budete chodit do terénu, tak pak vyjedete do terénu a na každém rohu bude prostě bubák. Jo, takže proto je dobrý to mít vlastně ten program neustále pestrej a furt do toho vkládat nějaký novinky, aby to nezůstalo ve stereotypu. Takže doufám, že se vám dnešní video bude líbit a přeju hodně štěstí s vašimi koníky. Tak čau. Tak už je trochu teplo a ukážeme si toho nejlepšího z nejlepších. Jediný kůň, který na sebe nechá všechno. No, je tady o charakteru, viď? Dej mi, pojď. No tobě to sluší. To máš jako slunečník. Mě v tom vedro. Dej to ze mě, to je nesmysl nějaký. Já to se dostanu. Tady můžu ulítat plachty. To se mnou to ani nehne. A můžu i ve vzduchu lítat. A se mnou to ani nehne. S tím ostatním, aby tohle to hnulo. To bez pohyby. A počkejte, jak to hned mají kobylou, to už to hýbe, jenom tamhle povzdálí. Hej, Klimi. A teď uvidíme koně hanoverského, který normálně se bojí úplně všeho. A vidíme si, že jsem v 17 letech zmoudřel. Asi ne. Nedá by to na mě. Jenom plachta. Dřív, když jsem chtěla jenom na ní nandat deku, tak jsem utíkala někam pryč, pryč. To nemám ráda. Neotravuj mě s tím. Nech si zdát.
Vůbec to ke mně nedávej. Se budeme couvat 2 hodiny. A já musím přestat v tu chvíli, kdy ona přestane couvat. Hodná. Asi nepřestanem. Teď. Hovadu. Teď už si myslíme, že moje ruka je plachta. Tady budeme se zase začít s pytlíčkem. Protože tohle je hodně těžký. Tohle je hodně psychicky náročný, mám dlouho lunch. Se podívej, je to to jedno, viď? Vůbec tak. Hodná, výborně. Strašná bolest. Moc mi to nedávej. Tak, zvedáme, couváme. Pryč, pryč, pryč. Stojíme. Konec pohybu. O centimetr posunem dopředu. Hodná. Výborně. Zůstaneme v místě. Když se zrelaxuje, pytlík odchází. Výborně. Pytlík odchází. To dneska to je mušvil. Pytlík odchází. A takhle pokračujeme. Dokud se nedostaneme blíž. A blíž. Hodná. Vidí, že to nehryže nic. Hodná. Tady už je takový jako trochu zafixovaný, no. Výborně. Lekon. Musím ocenit. No, aby jsem myslela, že jsem plachta jenom. Jdeme dále. Půl se snažím držet na stejném místě. Ohrada. Teď můžeme zase jet jiným stylem. Snažím se jít klidnými kroky, aby se nemyslela, že to po mně vyžaduji. Hodná. Lid. Lid. Teď budeme jenom couvat. Jsem se smířená. Budu se udržovat na stejném místě. Výborně. Zastavil. Zjistil, že a to nesežere na téhle vzdálenosti. Pokračujeme. Výborně. No ne, jakože kuň se zastaví a půjdu ještě blíž, protože tak by to nepochopila, co po ní vlastně chci. Co nechci, co uvání. Hodná. Vidím, že jako moc relax není. Ještě počkám. Se furt snaží. Hodná. Stejná story. Hodná. Výborně. Andy. Hodná. Hodná. Možná, že jsem se jí dotknul, jak se jí dotknul, to bylo. Hodná. Hodná. No.
No, vidíš to, musíš se uvolnit, uklidnit, ono ti to nesežere. Ježíš, to byl proces dlouhej. Ježíš, to bylo namáhavý, ono to tak strašně žeralo. Tak, a už ji necháme, protože to bylo hodně traumatizující. Čím je pomalej dávka. Příští se přijdete a to samý. Tak jo, doufám, že se vám dnešní video bude líbit a že to musím si zrovna jsem vidím a bude vám trochu přínosný. Nevím, jestli to takhle úplně nejlíp, ale takhle to děláme, takhle to funguje. Tak proč to nezkusit? Tak jo, mějte se hezky, nezapomeňte like a subscribe pro více videí. Čau.